vidíme vlastně u našeho druhého videa a teda druhý video bude zase vlog. Ano. A dneska je sobota, jsme úplně. Minule to byla neděle, akorát my jezdíme normálně pondělí, středa, jezdíme i nedělní vlastně tréninky, ale to je jedno, protože jsou tábory. A užijte si video. Tady právě čistím Kimika. Je zaprosený, prosím, že? Nedívte se, že má jakže novou staj, to není jeho staj, to je jediné, jenom že vám včera zabírala jinak koně. A já jdu za Vaškem. Já mám totiž tady pro něho vodičku. Čo? A to je Vašek. Prvě čist. On je čist. Spadla jsem, ale je to v pohodě. Ale jeden týpek se mi vyspal. A jestli to bude fit. Já tě vám to kvůli mě posoudím. A by the way, teď si žerme bonbony. Místo oběda. Fakt dobrá strava. Uh-huh. O hodinu později. Tam není Kim. Kim je venku, vedle Vašíka. Hm? Tam nečím boxe a teď tam mu kýdám Eginu. A tak. Jdeme za Kim. My teď právě, že jdeme kýdat Eginu lomeno Kima. A pak půjdeme na Fili. Já mám totální vedro a já jsem se prostě namočila hlavu do vody. Že na to by to nejde vůbec vidět. No prostě já jsem tady mokrý i tričku mokrý, takže... To už je tak, no. Ejka, je docela mokrá. No, vidíte ty mokrý vlasy? Ej, tričko, já mám taky... Já to nikdo nevidím. Já mám taky mokrý všechno, takže... Protože mokrý tričko. A mě je to docela příjemné, ale je hrozně, hrozně dusno. Není vedro, ale je prostě dusno, že jo? Ale je ani vedro. No vám se, ale video jsme vlastně nedokončili. A fakt se vám omlouvám, takže to teďka ukončuju u mě doma. A tak no, takže uvidíme se u dalšího videa, ahoj.